gonna do it this time. I'll slap him in. Já jsem ta Sulička prvá. Ze srdce přihodí, ať tvoje zdraví trvá. O teďka do smrti. A jsi stále hodná, líbezná a milá. Já ti dávám srdce plné písniček. Ať jsi stále hodná, ať jsi stále zpívá jako slavíček. Sotva ten květ utrhneš, od ruce píchneš, zahyneš. To nemůže být pravda, bývo z mačalu. Odvolej, co řekla, jak bys mohla být tak zlá. Nic neodvolám, to máte za to, že jste mě nepozvali na hostinu. Růženka nezahyne, když teď se nebudu mluvila já. Ty celá dcerko, jak můžeš zrušit to, co jsem já určila? Nezrušit, Růženko, můžeš jen tvrdě spát. Dokud tě nezbudíte, kdo by tě měla stráže, odveďte tu zlobinu z mačálu. Nechte mě, vždyť jsem nic netrovela, jen jsem řekla, co je pravda. Neměli by to bude přijímat, teďka říkáte všechny ruše ve keře, to je dobrý nápad. To uděláme. Stráže? To mají největší šichty, má. Ano, pane? Řekněte zahradníkovi, ať nechá vykát všechny růže. Dobře. Oricovi. Moderní vila. Udržba. Udržbáři. Jen pěstší kole růženky. Pokam
každý kusel. Celou zahradu. Tak minulo 100 let a okolo šli dva mládenci. Ukáž oni zůstali. Víš, o co se to vídá? Nevím. Že ty? No, že po těmi vždy je svůj celý za. A v něm spí zakletá peněze znám. A co jen spí, já jim ji nepůjdu. Ještě mi to bylo taky zůstá. Ale kdo jí pomůže, když se každý bude bát? A já to říkám. Nehaz to, že nepálí. A má pravdu. Já bych se to učoblí na to. Zajmout na ty, ne? Ale mě na té pince zdůlí to, když nepůjdu. Co? Půjdu já sám. Nedělej se sám říct, když vůbec je zakletý. Chceš ne, nechceš, já jdu. Tak si jde. To je ale činá, de facto pince zdůlí. Jej, Růženka, o takovém děvčátku jsem vzdělala vysi. Růženko, probuď se, otevřil ti, nespěj. Ach, teď jsem dlouho spala. Dobré ráno, princi, jak mi říkají. Jmenuji se Honzi, a princi se, ale mám děvčátku, ale nade vše spala. Kdyby nepřišel Honzičku, nikdy bych se neprobudila s tebou, mi znovu svítí slunce. Podívej, i ty se mu teď dvámi růží utíkají pryč, jako by patří hrát. Zbaří. Zvěnkou jsem si to vedeš. Jsou ty šprice. Zavaj tu růžičku, ať se nepíchneš. Beru si Honzička, kterého mám ráda. A že se píchnu, to mi nevadí. Honzík došel kouzlo zlé víry a všechny nás by spovodil ze stoleté spánku. Zaslouží si tu nejlepší odměnu. Tak jo, aby byla svatba. Ano, a to se nejdřív. Kuchaři, tak jedem. Husička rozhodla opečená, hodně dobrého jídla, bytí, dorku, sladostí, prostě vše, co si můžete přát. Jsem s ní.